Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dneska se podíváme na psí hlavolamy. První by bylo asi fajn vědět, co to ten hlavolam je. Takže hlavolam je vlastně cokoliv, co si vymyslíte, nějaká hádanka pro pejska na zabavení. Může to pomáhat třeba i když je pejsek ve stresu, nebo na posilnění čmuchání, na přemýšlení a takový odreagování. Jako když bychom se my lidi dívali třeba na televizi, tak pes si tady rád třeba začmuchá nějaký hlavolam. To čmuchání taky pejsky hodně sklidňuje, protože je to pro ně přirozená aktivita a tím pádem se cítí takový uvolnění a je jim to příjemný. Jak už jsem říkala, hlavolamy jsou strašně super aktivita, jak pejska zabavit. Třeba myslím, že teď je to fajn v té karanténě, když nevíte, co úplně s pejskem dělat, nebo když je třeba teďka podzim a nějaký sichravý počasí, jako dneska třeba prší, tak se nám to bude hodit, že Zuzce můžu dát nějaký hlavolam a ona se přitom hezky uklidní, bude jí to bavit a čmuchá si. Takže to pejskovi můžete dát určitě nějaký takovýhle situaci, kdy třeba nevíte, co dělat, nebo prostě se mu nechce cvičit, tak tohle je takový pro něj fajn odreagování a hezky si přitom procvičí svůj nosa. Tak a teď se mrkneme, jak teda hlavolam udělat a jak při něm postupovat, aby to pejskovi úplně v hlavě celý nezašmodrchalo a abyste to dělali správně. Základní věc určitě u každého hlavolamu je, že stěžovat začnete postupně. Kdybyste začali hnedka tím netěším, tak pejsek bude z toho akorát frustrovaný a to samozřejmě nechceme, chceme, aby se mu to právě že líbilo, takže musíte to dělat od nejjednoduššího po potom netěší, ale hlavně hezky postupně a rozkouskujte si to do různých částí. Další hodně základní věc u hlavolamu je to, že pejskovi do toho nekecejte. Podle mě tohle strašně moc lidí porušuje, prostě to dělá. A hlavolam je jenom o tom hlavolamu a pejskovi. Vůbec pejskovi do toho nehrabejte, neříkejte mu nic, prostě ho nechte, ať si to sám udělá. Jestli mu to bude trvat minutu nebo třeba 10 minut, to je úplně jedno. Hlavně když to potom zvládne, tak to je pro něj ten jeho úspěch a vy ho úplně nechte být, ať si to sám prostě zkrátka udělá a nekecejte mu do toho. Pokud začne pejsek hlavolam ničit, tak jste mu dali asi moc těžký hlavolam na začátek. Takže musíte, jak už jsem říkala, začít postupně, zlehka. Teď se zaměříme na ty hlavolamy, které by mohly pejskovi třeba jezdit po podlaze a nebo po čemkoliv jiném, co mu prostě jezdí. Tak tomu hlavolam teda podržte, aby nebyl nervní, že mu to utíká. Pokud teda to není smyslem toho hlavolamu, když máte třeba míček a do toho dáte pamlsky, aby do něj ťukal, že z toho ty pamlsky mají vypadnout, tak to samozřejmě ne, to je ten jeho účel, aby to putálel, ale když se mu ten hlavolam hýbe a prostě nejde mu to, jezdí mu to všude možně, tak mu to podržte, ale nic jiného mu do toho neříkejte, jenom mu to podržte a on si to začne sám čmuchat. Další důležitá věc, na kterou taky nesmíte zapomínat, tak je slovní propuštění, že pejsek může hlavolamit řešit. Takže pejsek si musí naučit to, že musí vyčkat v nějaký pozici, do které ho posadíte, tak musí vydržet, než ten hlavolam připravíte. A hlavní je, aby pejsek na vás koukal, jak ten hlavolam připravujete, aby věděl, co s tím děláte a aby na vás furt přitom se díval. A tím pádem musí tedy počkat, než vy hlavolam připravíte a potom slovním propuštěním, třeba oky, volno, go a podobně, ho propustíte, aby mohl hlavolam jít řešit. A potom samotné ukončení hlavolamu, nikdy nekončete hlavolam vy. Pejsek vám dá jasně znát, že hlavolam už skončil, většinou teda, jak to funguje u mě se Zuzkou, tak Zuzka prostě si sedne před to nebo stojí před tím a začne na mě koukat, že už to má hotový, takže já se na to jdu podívat, co tam, jestli tam něco nechala, jestli to má všechno. Většinou to tedy má všechno, ale pokud to nemá, tak to vůbec nevadí, prostě pejsek byl rozhodnutý, že už tam nic není, tak tam teda už podle něj nic není a nechte ho to ukončit sám ten hlavolam, protože on vám dá prostě jasně znát a nekecejte mu, jak už jsem říkala, do toho vy. Prostě on si sám řekne, kdy s hlavolamem skončil. Tak jsme si řekli, jak hlavolamy používat, co se má dělat a co se nemá dělat. No a teď se budeme vrhnout na samotné tipy, jak hlavolam připravit a různý typy hlavolamu, který můžete pejskovi dát. Tak jdeme na to. Jako první hlavolam bych nazvala prostě hadr, deka nebo nějaká takováhle utěrka. Tohle podle mě zná každý z vás a podle mě každý z vás jste tohle pejskovi dal, ať už chtěně nebo nechtěně. A tenhle ten hlavolam je podle mě dost jednoduchý a super na něm je, že se dá udělat do různých verzí a může se to dát od nejjednoduššího po nejtěžší. Takže my si ukážeme různý verze nebo co my se Zuzkou teda preferujeme a děláme. Úplně první věc je to asi to, že dáte prostě pamlsek pod dečku nebo nějaký hadřík a necháte pejska, ať ho si ho vyloví a vyčmuchá pod to.
Je různý, jak pejsek nad tím bude pracovat, Zuzka do toho občas hrabe, což většinou jí úplně nevyjde, ale potom začne rýt pod ten hadr a vyčmuchá si ho sama. A taky záleží, jak velikostně máte velký ten hadr, jestli je menší, tak to bude jednodušší, a jestli máte třeba takhle velký jako my, tak to samozřejmě bude pro pejska náročnější, když ten pamosek je, že jo, malinkatej. Další způsob, jak hadr dá se použít, tak já tomu říkám jako taková roláda. A tady u té rolády, dejme tomu, tak je důležitý, jak to pejskovi dáte. Protože já mám zkušenost, že když jsem to se Zuzkou dělala poprvý a dala se mi to hnedka nejtěžší, že se mi to celý zarolovala, ona vůbec nevěděla, co s tím má dělat, začala do toho hrabat, tím pádem se jí to vůbec nepodařilo, zamuchala se to a nevěděla, že do toho má čumáčkem hezky jako bouchat, ať se to hezky otevře ta roláda. A takže to byla celkem z toho frustrovaná, takže musíte začít po pořádku, ukázat pejskovi, že to tam má, že to tam pod tím je, že do toho má duchat a hezky po malinkých kousících. Můžete přichystat úplně krátkou roládu, tím, že to hodně zabalíte, a nebo právě že dlouhou, že to právě mít zabalíte a hodně se to naroluje a pejsek má delší mnohem lajnu. Asi je vám teda jasný, že jak máte připravený ten dlouhý hadr, tak tam potom hezky do každého místečka dáte nějaký pamosek. Já teda preferuju u hlavolamu granule, protože mně přijde, že to je jako nejlepší. A hodně lidí dělá, že třeba půl krmní dávky granulí, když teda nebarfujete, tak dá právě pejskovi do hlavolamu a tu druhou půlku se s ní normálně v mise, což teda my osobně neděláme, ale podle mě je to taky fajn věc, co můžete s pejskem dělat. Takže tam dáte hezky ty pamlsky, nebo v našem případě granule, zarolujete hezky ten hadr a potom pejska necháte propuštit si povelem ok, volno, go, můžeš nechat hlavolam vyřešit. Dalším taky určitě hodně známým typem jsou krabičky a to podle mě ani nemusím nic vysvětlovat, můžete mít teda jakoukoliv, asi každý máte v kuchyni prostě krabičky na jídlo. Tak jsem tady na ukázku za jednu normálně barevnou a jednu průhlednou. Průhledná teda pro pejska může být lepší, takže tuhle bych považovala za tu jednodušší, protože tady na rozdíl od tady tyhle pejsek, pamlsek hezky vidí, protože je samozřejmě průhledná a tady nevidí, tady musí opravdu fakt zapojit ten čumák. No a u tohle podle mě ani nemusím nic říkat, prostě vezmete si krabičku, vezmete pamlsek, dáte pamlsek na zem, přikryjete krabičkou a potom vyšlete na pejska, můžeš a prostě vezmi si ten pamlsek. Takže hodně pejsku do toho prostě čmuchá, takhle, některý to třeba fakt, ním to nejde. Takže zkuste něco jednoduššího, nějakou menší krabičku, nebo musíte si s tím opravdu pohrát. A hodně pejsku potom taky použije samozřejmě klapičky, že do toho bouchnou a ona se převrátí. Tím pádem pejsek úspěšně zvládl hlavola. Potom tady máme všemi známá brčka. Brčka podle mě taky nemusím ani představovat, to podle mě taky z vás hodně dělá. Takže jednoduše vezmete brčka, naházíte je různě přes sebe, ať je to prostě úplně rozházený, do toho různě dáte pamlsky. Další hlavolam je podle mě na takových víc způsobů, ale já tady mám na ukázku jenom konkrétně tuhle tu věc. Určitě to všichni znáte, jsou to vlastně formičky na LED, máme teda ještě svíčka, ale ten je v mrazáku, takže v tom je LED. Tak jsem vzala na ukázku tady rybičky, no a potom se to dá ještě podle mě dělat s různýma třeba od vajíček, jak máte ten karton, tak do toho to taky můžete použít, ale to já teďka momentálně nemám, tak jsem si vzala na ukázku tohle. A potom taky existují přímo desky určený, myslím, že pro pejsky, že tam máte různý takový třeba labirintíky malý a tam můžete třeba pejskovi dát nějaký jogurt, popatlat pod něčím, kapsičkou, to je úplně jedno. A pejsek si to hezky může třeba vylizovat a třeba mu to fakt trvá díl, nebo myslím, že jsou i taky misky do labirintu, tak to taky dáte pejskovi tam normálně jídlo a on to musí jako se snažit víc, aby je to vyjedl. No a takže my si ukážeme tady to s touhletou formičkou, takže vezmeme zase pamlsky, hodíme to tam dovnitř, pejskovi zase dáme můžeš a pejsek si hezky z toho vyčmuchá a najde si všechny možný i nemožný, najde si tam všechny pamlsky a podle mě do toho, jak už jsem říkala, můžete i do tady toho dát třeba jogurt nějaký nebo cokoliv, jen chcete něco takhle tekutýho, ale já myslím, že nejlepší je na tohle třeba jogurt a pejsek si to hezky z toho může vylízat a taky ho to podle mě na další dobu zabaví. A myslím, že úplně nejznámější, což podle mě taky myslím, že hodně z vás bude mít doma, ale já to samozřejmě doma nemám, tak jsou čmuchací koberečky. Ty se přímo vyrábí pro pejsky, ale můžete si to vyrobit i sami doma. Já jsem to teda nikdy nevyráběla, to bych to teda doma měla, ani jsme se ho nikdy nepořizovali,
protože nevím, chtěla jsem, ale nějak jsme se tomu nedostali, protože já mám mnohem radši asi tady tyhle ty, co si můžete jako sami vyrobit, ale čmuchací koberečky jsou podle mě taky super věc. Dalším hlavolamem tady máme v podstatě jakože hračky a tím bych tam jenom takhle na začátek chtěla říct, že tam patří určitě takový ten balónek, který máte, který tam má tu dírku a do té dírky naházíte pamlsky, tím pádem do toho míčku. Pejskovi to dáte a on tím, že do toho míčku musí jako ťukat, bouchat do něj a koulet ho po zemi, tak mu z toho vypadávají ty pamlsky a ty si hezky sní a musí to takhle celý vykutálet. Takže to my doma teda zase nemáme, ale máme doma něco jiného a to podle mě vás může mít doma hodně lidí a to je prostě, prosím pěkně, tady tahleta věc prostě na mop. A je to úplně super hračka, já vám ji fakt všem doporučím, jako už vidíte, že tady něco trošku nepřežila. Zuzka ji úplně minula jako hračku, no ale protože má tady tyhle ty fufíky nebo nějaký tady tyhle ty cancourky, tak se to dá taky krásně využít jako další hlavolam a to je právě ten jeden z těch hodně jednoduchých, který všem doporučuji úplně na začátek, protože je to taková menší verze toho čmuchacího koberečku, ten čmuchací kobereček je o trošku těžší, ale tady tohle je jednodušší, takže položíte pejskovi, to tam dáte, dáte mu to tam do těch cancourků, do těchto fuflíků a on si to zase hezky vyčmuchá, potom to můžete dát i pod to. No a poslední hlavolam, na který jsem se těšila nejvíc a proto jsem ho dala taky nakonec, tak je můj velice, velice oblíbený a to jsou ponožky. Nemusí to být teda jenom ponožky, ale může to být vlastně jakákoliv krabice a v ní můžete dát vlastně cokoliv, můžou tam být i různý papírky, můžou tam být, já nevím, gumičky, cokoliv jen chcete, prostě nějaká výplň, ale já mám tady moje slavné ponožky. Takže, jednoduchý, vydáte z toho teda všeho ponožky, různě to tam naházíte ty pamlsky, dáte třeba první vrstvu ponožek, na zase naházíte, různě do těch škvírek dáte, pejskovi to dáte a on prostě zase jde čmuchat. Tohle Zuzku podle mě baví hrozně moc, protože ona se naučila ty ponožky vydávat a to je podle mě moc fajn, že si dokáže pomoct, když jí to prostě nejde tam dostat se tím čumákem, tak si tu ponožku zkrátka vyndá, ale potom samozřejmě taky do těch různých škvírek, takhle tady ze stran, tam leze tím čumáčkem. Tenhle hlavolam je podle mě fakt jeden z těch těžších, takže ten nedávajte úplně na začátku, ale začněte ho dělat nějaký jednoduchý, jenom pár třeba ponožek. Tohle pejskovi fakt zabere třeba i delší dobu, zůstat to taky trvá díl, i když ho úplně v pohodě dává. Ale protože jak je tam těch ponožek hodně a i těch pamlsků hodně, tak prostě musí se tam do všech švírek dostat. A tenhle hlavolam mám fakt já ráda a i teda Zuzka, jak už jsem říkala, je to její nejoblíbenější. A tenhle za nás moc doporučujeme. Tak my jsme na konci videa, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli něco podobného zase na jiné věci pro pejsky, tak mi to určitě napište do komentářů. Taky mi napište určitě, jestli čemu pejskovi hlavolamy dáváte, jaký máte třeba nejradši, nebo jaký má nejradši váš pejsek. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte tady velký palec nahoru, moc nás tím podpoříte. Určitě tady zanechte i odběr, ráda bych začala zase aktivně natáčet, protože natáčení mě prostě baví. Myslím, že i Zuzku, když dotává za tohle tyhle ty ňaminky. No a já se na vás zase budu těšit příště. Tak jo, tak se mějte teda všichni hezky, děkuju, že jste se dívali a uvidíme se opět u dalšího videa. Tak jo, pac a pusu. Ono!